Čentu, co tady děláš? Malým jsem tě zabil. Já si myslím, že to bylo obráceně. Co to je za blbost? A když zmáčknu, tak ti vysí hlava tamhle vzadu. Jo, ale než zmáčkneš, tak už jsem mrtvý. Ale prosím tě, ty se mýlíš, ty ta tvoje bouchačka. Ne, s tou ne, ale s touhle. Ty mě znáš, co? Ano, máš být druhý nejlepší polda Filii. A to sami jsem slyšel já o tobě. Vypadně, to je můj případ. Proč by to měl být tvůj případ? No, protože tři měsíce po něm jdu. No, podívej se, jak jsi hloupej. Já jdu po tomhle případu půl hodiny a jsem stejně daleko jako ty. Máš pěknou kravatu. Dobře, to je tvůj případ. Jak budem pokračovat, budu počítat do tří a kraj mě. Dobře? Jedna, dva, tři. Tři. Na wie geht's, Kumpel? No, jak se vede, kamaráde? Das ist meine Sache. To je moje věc. Keine Bewegung. Ani hnout? Hübsch die Hände da lassen. Ruce nechat tam, kde jsou. Oh Mann, der kommt nicht mehr dazu, seine Hände zu bewegen. Myslím, že s těma rukama nemůže hejbat. Willst du das machen? Uděláš to? Da sind Drähte. Tady jsou dráty. Nein, nein, das stimmt irgendwas nicht. Tady něco nehraje. Weißt du was, du solltest zur Polizei gehen. Víš co, měl bys si hlásit na policii. Nein, ich habe das nicht erwartet und ich habe dich...